Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u poslední části série o datovacích archeologických metodách. No a je tu se mnou zase samozřejmě Honza, vítej. Ahoj. No a potom, co v předchozích videích jsme se podívali na datování fluorové a datování pomocí aminokyselin, dnes nás čeká to hlavní, to nejvíce oblíbené v médiích a všude kolem archeologie a různých nálezů z minulosti, a tím je radiometrické datování, přesněji teda v archeologii používané radiokarbonové datování. A k tomu tady my máme spoustu textu. No a my s Honzou se to tady nějakým tím základním popisem spolu pokusíme zase nějakou tou přátelskou diskuzí všechno projít. Já budu Honzovi pokládat otázky, ten na ně bude odpovídat, bude se snažit teda tu metodu tady nějak jakoby popsat, co nejjednodušeji, aby jsme všichni pochopili teda, jak funguje, ale zároveň, aby jsme tady i tak nějak nakousli některé ty problémy, co ta metoda třeba má a které třeba lidé úplně si neuvědomují, když potom z médií čtou některé informace o tom, že třeba nějaký ten nález musel být třeba předatován nebo byl nějak nepřesně zdatován, což některé čtenáře třeba potom může vést k tomu, že si třeba myslí, že ta metoda je nějak obecně nepřesná a nepoužitelná, ale my se tady právě pokusíme i vypíchnout všechny takové ty nejrůznější vedlejší efekty, které musí být zohledněny, kdy se ta metoda provádí a jak se kalibruje a co všechno musí být vlastně splněno, aby ten výsledek nám vyšel v nějakým tom rozumném intervalu, v nějaké té rozumné přesnosti. Takže Honzo, než se tady pustíme do nějakého toho počátku a popisu obecně těch radiometrických metod, tak asi na úvod bych sem se tě nejdřív zeptal teda k té archeologii, která je ti samozřejmě nejbližší. Radiokarbonová datace. Co se tím teda vlastně všechno dá datovat? A co vlastně třeba například ne? Ta radiokarbonová datace vlastně ze svého principu se s ní datujou věci, které obsahují uhlík. A to může být ledacos. To jsou vlastně všechny organické látky, takže části rostlin, části zvířat, části lidí, může to být například kůže, může to být dřevo, můžou to být kosti. Samozřejmě může to být i nějaký uhlík, třeba ze spáleného dřeva, ty se dochovávají poměrně často a poměrně dobře a zároveň dá se z nich poměrně dobře odebrat ten vzorek na to datování. Samozřejmě ale pak rozšířeným smyslu se tím dá datovat opravdu všechno, v čem je uhlík. Takže pokud máme třeba nějaký železo, který bylo hodně obohacený vlastně při té své výrobě uhlíkem, bylo hodně použité hodně dřevěného uhlí, tak to taky může třeba pak obsahovat vlastně ten materiál, taky může obsahovat malý částečky uhlíku, které jsou taky už pak třeba dnešními nejmodernějšími metodama datovatelný, ale nutno teda dodat, že v tom případě vlastně datujeme stáří toho dřevěného uhlí nebo toho uhlíku použitého při výrobě toho železa, nikoli v samotný stáří toho nástroje. No a samozřejmě, pokud máme nějaký kovový předmět, který byl takhle vyráběný, nebyl tam použitý nějaký to obohacování tím uhlíkem a podobně, tak tam žádný uhlík není, takže to datovat tak nemůžeme. Dál asi nejlepší věc, jako co se s tím opravdu nedá ze žádných podmínek datovat, tak jsou třeba minerály nebo horniny, které taky zkrátka dobře žádný uhlík neobsahují, nebo nějaký organické složky, takže datovat nejdou. Co jsme třeba datovat jde, ještě když už to tom tak mluvíme, tak jsou třeba i ulity. Vlastně cokoliv, kde je zachovaný ten organický materiál, ve kterém je vlastně obsažený ten uhlík. To jsme vlastně minule taky rozebírali u té metody aminokyselinové, že tam se třeba taky ty ulity datujou. Ještě mě třeba zajímá, ty jsi mluvil o tom, že teda samozřejmě všechny živé organismy, takže i rostliny, takže třeba nějaké lněné tkaniny na oblečení, které byly použité, se tím předpokládám dají datovat? Jde tím datovat i látka, takže třeba i právě lněné tkaniny, vlastně cokoliv, co vlastně vyrobeného z organického materiálu, což samozřejmě v tom pravěku všechno oblečení bylo vyrobené z organického materiálu, vlastně, ať už zelnu nebo něčeho jiného. Samozřejmě tam už pak jako jediná věc je, že ten vzorek zároveň, to se pak bude mít později, taky musí být dochovaný v nějakém dobrém stavu, aby vlastně z něj šel odebrat vlastně ten materiál na to měření. No. To budeme tady ještě určitě dál i probírat, tyhle ty specifika. Takže kromě tady takhle nějakého toho oblečení, že kožešiny určitě se tím dají, také vlastní podstatě papyrus, že jo, jakoby první nějaký takový primitivní papír, na který se psalo taky, že jo, určitě se dá datovat pomocí této metody, jelikož je to z rostliny. Jo, jde ten datovat i papyrus a vlastně jde ten třeba datovat i pergamen. Zajímavé. Takže zase tím můžeme vlastně odatovat i třeba nějaký starý listiny. Aha.
Dobrý, a když teda sklouzneme naopak teda, co se nedá, tak ty jsi tady samozřejmě zmiňoval teda ty kovy v základu, minerály, horniny, takže například, když najdeme někde nějaký šperky, tak ty určitě předpokládám nepůjdou, protože neobsahují uhlík nebo kamenné nástroje. To jsou asi nějaký vhodný takhle příklady artefaktů, co se nedají datovat pomocí radiokarbonové metody. Je tomu tak? To je asi nejtypičtější příklad. Vlastně jakýkoliv anorganický materiál, tak ten se nedá datovat radiokarbonovou metodu, protože neobsahuje uhlík. A jak jsme si říkali u toho železa, tak byť třeba to může díky technologii té výroby obsahovat uhlík, tak my tam vlastně opravdu reálně datujeme úmrtí toho stromu, dřevo z něj, již bylo použitý při výrobě toho železa, nikoli samotné železo. Ale už se bavíme o zpracovaném železu, ne jakoby samotném materiálu surovém. Jasně. Takže teďka ještě otázka takhle na úvod, co určitě lidi bude zajímat. Jak daleko do minulosti my jsme schopni s touhle metodou jít? Jak nejzazší věci můžeme tímhle datovat? Ta metoda teda funguje tak, to se můžeme pak dál nějak blíž pobavit, ale v zásadě o co tam jde, že my sledujeme vlastně poločas rozpadu radioaktivního izotopu uhlíku, který se pak rozpadá vlastně na stabilní izotopy, které už tam jsou na furt v tom vzorku, takže vlastně podle poměru těch dvou izotopů my můžeme určit, jak je ten vzorek starý. Mm-hmm. A vlastně poločas rozpadu toho radioaktivního uhlíku je 5730 let. To znamená, že celkový množství, který ten předmět, který my datujeme, obsahuje toho uhlíku, tak z toho uhlíku se vlastně za tuhle dobu rozpadne polovina. Za tu stejnou dobu se ho pak rozpadne další polovina a tak dál a tak dál. Teď se vlastně rozpadne polovina toho, co tam zbyde. Mm-hmm. Což samozřejmě znamená, že my teoreticky můžeme mít opravdu hodně do minulosti, že? Protože vždycky se rozpadne další ta polovina z toho, co tam zbývá. Problém je, že detekční možnosti, po kterých my vlastně můžeme určit, kolik tam toho uhlíku ještě zbývá, tak se samozřejmě s tím menším a menším množstvím zmenšujou. Takže obecně tu radiokarbonovou metodou nejdu datovat třeba věci, které jsou starší 50 tisíc let. Mm-hmm. Jo, tam se to pak jako liší podle konkrétních podmínek, jak je ten vzorek dochovaný a podobně. Ale obecně platí, že vlastně za těch 50 tisíc let už se tuto metodu nedostaneme a musíme pak použít nějakou tu metodu jinou, pokud nějaký ten předmět chceme datovat, který je starší. Mm-hmm. Takže 50 tisíc let v minulosti, to je nějaký paleolit, jestli se nepletu. To je v zásadě mladší paleolit. Mm-hmm. Dobře. Tak a rovnou bych se teda zeptal, což by se tady diváky určitě zajímalo, v tomhletom nejzazším období, ve kterém se teda ještě tahle ta metoda dá použít, jaký tam je ten interval, jak tam teda můžeme mluvit o nějaké té přesnosti? Kolik to je? 100 let, 1000 let, rozsah? Potom si pak taky zase řeknu vlastně o těch principech, proč vlastně počítáme intervaly několik konkrétní roky. Aha. Ale co tady určitě jde říct hned, že ten interval se směrem do minulosti zvětšuje. Hmm. Takže třeba v nějakých mladších obdobích to třeba může být v řádu let, v řádu desítek let. Ale samozřejmě, že takhle už třeba v těch 30 tisíc let před naším letopočtem, tak tam ten interval, do kterého vlastně my zasazujeme ten vzorek, ten předmět, který datujeme, tak tam už jako ten interval je opravdu v řádu tisíců let. Mm-hmm. Takže tam mluvíme o dataci na s přesností na 1000 let, nebo i třeba 2000 let. No a třeba, když se datovali vlastně věci z dolních věstonic, ty jsou tam mladší paleolit, tak tam vůbec je ten interval jako je to tak jako 4000, 5000 let. Mm-hmm. Samozřejmě bavíme se opravdu jako o věcech, které jsou třeba starý 30 tisíc let, jo, takže... Jasně. Určitě u téhle metody platí, když tím něco budeme datovat, tak to vždycky datujeme do tohohle intervalu, takže to vlastně znamená, že tím nemůžeme prostě odatovat konkrétní rok. Že jdeme tomu v těch dolních věstonicích, my třeba můžeme určit, když tady odatujeme uhlíky z tohohle ohniště, že to ohniště existovalo někdy v této době, jo? Ale nemůžeme říct, to ohniště prostě vzniklo tenhle ten rok na jaře. Jasně, třeba. To prostě nezvládne. Je tam nějaký to časový rozpětí, no. Chápu. No a teďka teda ty jsi řekl, že čím teda je to mladší nějaký nález, tak tím se dá odatovat přesněji. Z jakých nejmladších období teda my tuhle tu metodu v archeologii používáme k dataci? Třeba, já nevím, z vrcholného středověku? Nebo z jakých období takhle se ještě používá tahle ta metoda? Ta metoda je teoreticky použít vlastně na cokoliv. Samozřejmě, když se víme úplně o moderní době, tak tady pak jako následkem testů jaderných zbraní a obecně třeba i průmyslovou revolucí, tak prostě
ty hladiny toho uhlíku jsou takový, že už tu metodu nejde úplně jako přesně použít. Byť nám třeba taky i to moderní období, vlastně třeba díky těm jaderným testům zbraní vlastně věci, které jsou z tohohle období, poměrně jasně poznáme, protože tam opravdu ten uhlík jako tak jako vystřelí nahoru. Ale obecně vlastně i kvůli tomu, že tam vždycky tam je nějaký ten interval, není to nikdy úplně přesně to datování, tak v těch mladších obdobích, znamená i třeba už v tom vrcholném středověku, tam už se ta metoda tak nepoužívá, protože obvykle je k dispozici nějaká jiná metoda, která nám ten předmět odatuje přesnějc a zároveň je třeba technicky míň náročná, finančně míň náročná. Aha, rozumím. A jaké to období teda ještě například je, že se teda, teda používá tady radiokarbonové datování, že se to ještě vyplatí a že ještě nemáme jiné ty metody, které by nám to nějak přesně udatovaly? Tak třeba pro dobu železnou, nebo třeba i pro dobu římskou, to jde. A tam jsou ty intervaly přibližně jaké, zase můžu se zeptat tady teda z těhle období například, ať mají diváci nějakou představu? Tam už se opravdu můžeme jako bavit o řádech let. Takže nějaký desetiletí. No i míň třeba, jo. Tam už je to, tam už je to pak poměrně přesný, zase samozřejmě zase záleží na konkrétním vzorku, ale obecně je to už docela přesný. Neurčíme tím zase třeba něco jako na ten přesně nebo tak, ale můžeme už to zasadit do nějakého poměrně období už poměrně přesně. Záleží vždycky na situaci, jestli máme k dispozici nějakou jinou metodu nebo ne. Samozřejmě vždycky k tomu finálnímu odatování se že ho používá kombinace několika metod, aby to bylo co nejpřesnější, ale o tom jsme si už v minulosti v téhle sérii říkali. Dobře, takže ještě se zeptám, radiokarbonové datování je dosti komplikované na vybavení nějaké té laboratoře. Jestli to chápu správně, ve své podstatě my potřebujeme částicový urychlovač, aby jsme ji vůbec teda mohli provést. No, princip té metody, jak jsme řekli, tak je vlastně měření toho poměru toho radioaktivního izotopu a toho neradioaktivního izotopu uhlíku. A to jde používat různýma způsobama. Samozřejmě, když to začalo vznikat v 50. letech, tak na to byly různý poměrně jako komplexní metody, ale dneska se používá většinou ten urychlovač části, s kterým vlastně měříme aktivitu těch izotopů a vlastně určujeme teda, jaký je tam poměr mezi nima. Už je to docela náročný na přístrojový vybavení, zároveň samozřejmě ty lidi, co musí vědět, jak pracovat s tím urychlovačem. Takže tohle to je zase jedna z těch metod, kterou se ten archeolog nedělá sám, ale používá k tomu nějakou jinou instituci. U nás to třeba může být vlastně Institut jaderné fyziky Akademie věd. Případně to třeba posílá do zahraničí, právě na takovýhle jako instituce, které se obvykle nezabývají primárně datací takovýchhle věcí, ale mají to vybavení a mají tam třeba i nějakou tu jako zkušenost, jak to případně datovat. Jasně, rozumím. Takže není to žádná sranda. No a teďka teda my už asi jsme řekli takhle na úvod všechno, co by diváky mohlo takhle jako úplně v základu zajímat, takže teďka už bych asi začal tady pomaličku podle struktury toho textu, co máme před sebou, to procházet a vysvětlovat. My už tady vidíme, že ten počátek využití je na začátku 20. století, v 50. letech potom využití hmotnostního spektrometru, postupně zvyšování přesnosti měření a zároveň potřeba menšího množství vzorku v řádech nanogramů. Tadyhle asi teďka by lidi ještě mohlo zajímat obecně teda ten princip, protože když se bavíme o těch radiometrických metodách, tak tam spadají i jiné věci, než jenom teda datace pomocí uhlíku. Takže Honzo, mohlo bys to tady tak nějak ještě teda v tom principu obecně teda nějak jakoby rozvést, co teda případně se obecně těma radiometrickýma metodama dá datovat? No obecně ty radiometrické metody vlastně shrnou všechny metody, které využívají poločas rozpadu radioaktivních izotopů různých prvků. Ty radioaktivní izotopy toho daného prvku nejsou stabilní, rozpadají se a rozpadají se nějaký stabilní izotopy, které už vlastně jsou tam už pak v tom vzorku na věky. A vlastně pak právě podle toho poměru těch radioaktivních a poměru těch už stabilních, tak se vlastně dá určit stáří toho vzorku na základě znalosti toho, jaký je vlastně poločas rozpadu toho daného izotopu. Samozřejmě nejedná se jenom o uhlík, že izotopy radioaktivní jsou i u jiných prvků. Tady třeba asi můžeme zmínit, jako že třeba uran ku podivu má radioaktivní prvek, ta radioaktivní izotop. Jasně. A nebo třeba rubidium. Tohle jsou metody datace tlety radiometrický oproti tomu radiokarbonovýmu se používají obvykle k dataci minerálů nebo nerostů nebo nějakých prostě usazenin geologických vrstev a podobně. No a když se tady vlastně pokud na ty čísla, tak vidíme, že oni jsou poměrně vysoký. A
Proto se ty metody datace obvykle používají v geologii, používají se vlastně k odhadování, k určování stáří těch minerálů, vlastně geologického materiálu. Co my tím datujeme, tak tím vlastně datujeme vznik toho daného minerálu nebo nerostu a podobně. Mm-hmm. Protože vlastně potom, co ten minerál vznikne, tak se vlastně začnou v něm ty radioaktivní izotopy pomalu rozpadat. Takže my vlastně datujeme ten vznik toho minerálu nebo prostě celkově nějakého toho geologického materiálu. To je taky důvod, proč se tyhle ty metody obvykle nepoužívají v archeologii, vlastně k dataci kamenných třeba nástrojů, protože my tím vlastně datujeme stáří toho nástroje, datujeme vlastně stáří vzniku toho kamene, ze kterého je vyrobený ten nástroj. Jasně. To jsou takový ty věci, co si je docela nutný uvědomit, jasně. No. Co nicméně jde, tak s těmi metodama třeba jde datovat třeba v tom paleolitu vrstvy geologický, ve kterých jsou už třeba už ty nálezy vlastně nějakých těch předmětů vyrobených vlastně lidma. Jasně. Tomu to třeba použít můžeme. Mhm. A vlastně, když pak podatujeme to vrstvo, tak pak můžeme předpokládat, že ten předmět bude podobně starý, tady v té vrstvě. Tak, potom tady v tom textu teda vidíme, že teda ve 40. a 50. letech teda byl ten vývoj té metody radiokarbonové datace, tady člověkem, jestli to přečtu správně, Willardem Libim. Willardem Libim, dostala to dokonce i Nobelovu cenu. A je teda nutný říct, že samozřejmě ta metoda pak prošla velkýma proměnama, protože se vlastně zjišťovaly i různý limity, o kterých se budeme za chvíli bavit. Mhm, jasně. A vlastně teda ten princip toho poločasu rozpadu izotopu C14, tak to si tady už ve své podstatě řekl, ale tady teďka vidíme vlastně ten postup, jak to je. Takže za prvé atmosféra planety je ostřelovaná paprsky kosmického záření, reakcemi v atmosféře vznik izotopu uhlíku C14, mísení s uhlíkem C12, který v atmosféře vytváří oxid uhličitý, usazování v rostlinách skrze fotosyntézu, dále přechází do zvířat a lidí, že jo, protože ty rostliny jsou bylozravcema sežrána, bylozravce zase sežerou lidi nebo zvířata, po smrti organismu konec usazování, protože už teda organismus zemřel, počátek rozpadu, a právě potom dle teda poměru radioaktivního a stabilního izotopu možnost určit data úmrtí organismu. A potom je tady ještě právě důležité, že ten poločas rozpadu teda toho uhlíku je 5730 let a optimální měření do 50 000 let do minulosti. Takže to jsme tady zase v krátkosti teda prošli teda ten princip toho, jak se ten uhlík teda dostává do těch živých organismů, jak se usazuje a potom jak se teda měří. Tady fakticky nejdůležitější si uvědomit, že my zjišťujeme, kdy ten organismus přestal fungovat. Takže například, jak jsme na začátku řešili třeba to dřevo, tak že jo, my třeba zjistíme, kdy nějaký ten strom byl poražen, nebo případně kdy uschnul, že jo, a ne třeba kdy potom to dřevo bylo použito nutně pro třeba rozpálení nějaké té pece, kde se třeba dělalo nějaký to železo, anebo třeba pro to ohniště, ale teda opravdu zjišťujeme, kdy to dřevo přestalo jakoby růst, žít ve své podstatě. Potom teda tady, Honzo, máme další odrážku, podmínky úspěšnosti metody datace poločasu rozpadu C14. Takže tady k tomu máme teďka hrozně moc dalšího textu. My samozřejmě se tady pokusíme projít všechny ty podstatné věci. No a Honzo, kde asi začneme? Asi tím, že potřebujeme nekontaminovaný vzorek. Co nám k tomuhle můžeš teda říct? No, ten kontaminovaný vzorek, ono to zní strašně odborně, ale vzhledem to znamená jednoduchou věc. Když jsme se třeba bavili o tom, že můžeme datovat kost. My samozřejmě můžeme tu kost datovat, jo, protože to je organický materiál, je tam ten uhlík uložený. Problém je, že když jdeme tomu, ta kost schnije, nebo začne rozpadat, začne se do ní třeba dostávat materiál z okolí, jo, a to může být třeba nějaký organický složky, třeba i nějaký mladší. Tak tam pak hrozí reálný riziko, že když my vlastně ten vzorek bychom vzali takovejhle, vlastně nějaký poškozený a datovali ho, tak tam udatujeme něco jiného než prostě tu kost. Udatujeme tam prostě nějaký bordel. Takže opravdu jakoby pod nekontaminovaným vzorkem si prostě představme vzorek, který nehnije, vzorek, který se nerozpadá, vzorek, do kterého se nedostávají nečistoty z okolí. Jo? Prostě něco, co je kompletní a není to nějakým špatným stavu. To je taky třeba důvod, proč, jak jsem tam už na začátku říkal, jsou třeba dobrý ty samotné uhlíky, vlastně třeba tomu z toho ohniště nebo podobně, protože ty vlastně obsahují poměrně velké množství toho materiálu, který právě není takhle kontaminovaný, dá se použít.
Jasně. Tak tohle je, myslím, docela nakonec jasné. Potom tady máme další odrážku, datování teda pouze doby smrti daného organismu, to už jsme řešili, že například, když najdeme nějaký ten kostěný nástroj, tak nezjistíme, kdy ten kostěný nástroj byl vytvořen člověkem, ale kdy teda ta kost přestala žít, jednoduše řečeno. To zvíře přestalo, umřelo, ano? A pak se něj vyrobil ten nástroj třeba. Jasně, no. Ale to už my nevíme, za jak dlouho třeba po té smrti toho zvířete bylo. Tak, proměrné rychlosti vzniku C14 v důsledku změn magnetického pole Země, tady jako další odrážka, takže změny sluneční aktivity musíme také zahrnout, změny oceánského proudění, vulkanická aktivita, takže další věci, které je třeba brát na zřetel. Potom je tady také snížení aktivity C14 a rychlosti rozpadu v oceánech. K tomu bys mohl něco říct, to tady není nějak blíže vysvětleno. No, ten, vlastně ten uhlík radioaktivní, tak se v těch vlastně velkých hloubkách rozpadá pomalejc. Takže pak ty vzorky z těch velkých mořských hloubek můžou vlastně zdánlivě být mnohem starší, než jsou třeba reálně, protože prostě obsahují uhlík, který se prostě rozpadá jinak rychle. A to se pak musí řešit právě kalibracema. A zároveň teda musíme to vždycky brát v potaz, když máme vlastně nějaký organický materiál, který by mohl pocházet takhle jako z oceánu, konkrétně hodně času jsou třeba ryby, kosti ryb, tak. Rozumím. A třeba v Středozemním moři jsou takové hloubky, aby to mělo nějaký velký vliv? Já třeba vím, že se často nachází nějaké ztroskotané lodě, třeba ještě z období antiky, s nějakýma amforama, takže třeba se Středozemním moři už se to s tím taky musí počítat, nebo to ještě nejsou takové hloubky, aby to byl problém? To nejsou takové hloubky, ale samozřejmě třeba už jen tím prouděním toho oceánu, tak tam třeba ten uhlík bude kolísat ten jeho poměr toho radioaktivního a toho i stabilního izotopu trochu jinak, než by třeba kolísal na pevnině. Jasně. Vždycky vlastně musíme brát ten kontext nebo vlastně to místo a ty jeho vlastnosti, v kterém my vlastně ten předmět, který chceme datovat, nacházíme, a podle toho pak musíme použít vhodné metody, aby jsme mohli přesně teda určit, jak je ten vzorek starý, který my vlastně datujeme. Jasně, potom tady máme umělé zvyšování C14 v atmosféře po jaderných testech a potom také tady ještě máme samozřejmě tu informaci o těch spalování fosilních paliv, které také nečekaně teda obsahuje uhlík. No a potom tady máme problém s takzvanými radiouhlíkovými platy. Takže Honzo, co k nám k tomuhle můžeš říct? No, jak jsme tady vlastně říkali, tak my pomocí té metody datujeme teda poměr toho radioaktivního izotopu a toho stabilního izotopu. Přičemž úplně na svém počátku, tak ta metoda vycházela z předpokladu, že ten radioaktivní izotop toho uhlíku, že se rozpadá neustále stejně rychle. Pak se to začalo přicházet na to, že se to v průběhu minulosti měnilo, že ten izotop za prvního teda v té atmosféře bylo různý množství, za druhý se ta rozpadal různě rychle, následkem čehož to může být, už jsme se tady nějak aspoň trochu řekli. No a za prvý teda pak bylo nutné to nějak kalibrovat, a za druhý tam pak došlo reálně k situaci, kdy se zjistilo, že z některých období zkrátka a dobře ta aktivita toho radioaktivního izotopu uhlíku kolísala takovým způsobem, že jednou kolísala víc, jednou míň. A pak se to v určitých jako prostě chvílích, aspoň pro nás, vlastně, když my to dneska měříme, tak to vlastně vypadá vyrovnaně. Ono samozřejmě tehdy to kolísalo různě, ta aktivita toho uhlíku, ale prostě kolísala takovým způsobem, že dneska, když my se koukneme na ty vzorky z těch takzvaných plat, tak ať už jsou třeba od sebe starý více jak třeba 200 let, tak my to prostě říct nemůžeme, protože prostě zdánlivě tam toho radioaktivního uhlíku je stejně, rozpadlo se ho stejně za tu dobu. Aha, a ty plata jsou například způsobená čím, co se v té době dělo? Třeba nějaká vulkanická činnost, nebo co to vytvořilo, to kolísání? Třeba například vulkanická činnost, to třeba bylo pro starší dobu železnou, kdy skutečně prostě ten obsah toho uhlíku v té atmosféře kolísal tak nešťastně takovým stylem, že se to vlastně pak zarovnalo dnešního pohledu do takového plata, ve kterém vlastně nemůžeme určit přesně to stáří. To stáří toho vzorku, takže my ho můžeme vlastně určit jenom do toho plata. Jasně, takže my zjistíme, že ten vzorek je z nějakého toho plata, ale nevíme teda po jeho celé délce vlastně ze kdy konkrétně. No. Rozumím. Takže když tady dám teda příklad, tak například teda nějaký ten náš živočich, nějaký třeba zvíře,
které třeba po něm najdeme kosti nebo zuby, bychom takhle chtěli odatovat, které by žilo teda v období tohohle plata, tak bychom prostě nezjistili nic přesněji, než že prostě bylo v nějakým tom rozsahu toho plata, který třeba mohlo trvat jak dlouho, 100-350 let, tady vidím nějaký jako odrážku. To je třeba právě u té starší doby železný, kdy to je v období, v kterém bychom za běžných okolností pravděpodobně dokázali, když si tady vezmeme třeba ty kosti nějakého toho zvířata, tak my bychom za běžných okolností dokázali odatovat s přesností třeba na desítky let. Jo, ale kvůli tomu platu je to 100 až 350. Tam vlastně docházelo k takovýhlemu specifickému kolísání toho radioaktivního uhlíku v atmosféře, tak tam my vlastně nemůžeme ty kosti datovat přesně než do toho plata, který třeba může mít právě 100 a více let. Jo. A samozřejmě ty plata se projevují mnohem výrazně vlastně u mladších období. Třeba asi ty nejmladší plata, tak ty jsou tak jako v zásadě jako z období novověku, pozdního středověku, protože nicméně zase zároveň v období, kdy už se to radiokarbonní datování tak či tak moc nepoužívá, ale pak třeba jako poměrně výrazný to plato je třeba i pro starší dobu železnou, takže tam taky je třeba problém, jak datovat pak ty předměty z tohohle období. Takže teďka už jsme si tady třeba zmínili to, že když se ta metoda formovala, řekněme v těch 40. 50. letech, tak chvíli teda trvalo těm vědcům, než přišli na všechny tyhle ty nedokonalosti. Takže to mě teďka možná rovnou, než půjdeme dál, vede k otázce. Bylo třeba potom, když to řeknu nějak dál v 60. 70. letech, třeba některé ty předchozí jakoby měření, kde se ještě nepočítalo s tou kalibrací a s těmi platy, třeba jako právě předatovat? Byly nějaké takovéhle problémy celkově v té archeologii? A nebo prostě se jenom to potom dopočítalo zpětně pomocí té kalibrace a těch plat, že třeba právě nějaký ten rozsah té datace je jiný, než se původně předpokládalo? Obvykle se ty data pak zpřesňovaly a mluvíme teda pak dneska o takzvaných kalibrovaných datech oproti teda těm původním tradičním nekalibrovaným. Není to tak, že by jako vysloveně byla nějaká velká aféra nebo oni lepřečo nevím, kdyby se něco totálně špatně odatovalo. To je tady určitě dobrý, tak jsme se říkali i na těch předchozích videích. Většinou se ty věci datovaly více způsobama. Takže nešlo o to, že by se to prostě odatovalo celé 14. mod nějak vyšlo, tak to pak jako napsalo, takhle to vyšlo. Když tam prostě došlo k problému, že se to odatovalo několika metodama a ta 14. prostě vyšla nějak divně. Aha. Samozřejmě, co je určitě dobrý si taky říct, že vlastně ty 50. léta, ať už v archeologii nebo třeba v jiných vědních disciplínách, tak byly vlastně takovým jako objevováním těch prostě možností těch přírodovinných analýz, přírodovinných datace, takže tam byla taková ta jako počáteční euforie, jo, teďka už můžeme všechno dělat, pak se teda zjistilo, že to tak nejde. Že to nejde tak jednoduchý. A pak se ta samozřejmě ta metoda zpřesňovala, ale jako nejde většinou o to, že by se něco odatovalo nějak špatně, spíš jde o to, že se prostě to nesouhlasilo s těma ostatními metodama datace, nebo to bylo nějaký divný, tak se to pak předatovalo. Jo, takže spíš došlo k tomu, že ono se to odatovalo třeba tou se 14. špatně, že zjevně ty výsledky byly špatné, ale nikdy nebyly publikovány, protože hned všem kvůli využití jiných metod došlo, tady nám něco nesedí, takže tohle nebudeme publikovat, tohle to rovnou musíme nějak jako se kontrolovat. Oni taky třeba samozřejmě někdy publikovaný byli, že jo? Protože zase budeme povídat, ono občas chvíli trvá, když se na tu chybu přijde. Jasně. Ale samozřejmě čím díl se ta metoda používala a čím vlastně se množily takovýhle případy, tak začalo se přicházet na to, že tam je něco špatně, tak se začalo zjišťovat, co je špatně, a pak se najednou přišlo na to, a on ten uhlík kolísá a kolísá kvůli těmhle těm důvodům. Vlastně byla to propojená činnost různých vědních oborů, nejen třeba jen archeologů, a vlastně celý vědecký třeba společnosti, která prostě řešila, jak to je. Ono taky si musí uvědomit, že hodně často se setkáváme s takovou jako tou představou, jako že ten vědec jako sedne, jako něco řekne, všichni s tím jako souhlasí. Ono to v té vědě tak nefunguje. Ono v zásadě ve chvíli, kdy někdo vytvoří nějakou metodu, tak někdo jiný si tu metodu pokusí zpochybnit, protože prostě jo, zpochybnit něco je vlastně stejně, jako vyvrátit, to je skoro stejně dobrý, jako to vytvořit. Ano. Samozřejmě, takže použití vědecké metody, jasně, ano. Takže samozřejmě, jo, nesmíme si tu vědu představovat jako něco, kde si jako nějaký staří lidé jako něco odsouhlasí, pak s tím vším souhlasí. Pokud tomu dojde, tak pak stejně to nějaký mladý vědec pak jako začne rozporovat, začne ukazovat, že je to špatně. Takže spíš tam jde o to, spíš jde o to, že se třeba ta metoda strašně rychle mění a ne vždycky, dejme tomu třeba ty média nebo třeba širší veřejnost vlastně ty změny pochytí. Ne vždycky nutně pochytí ani některý archeologové nebo jiný vědci. Jo? Takže spíš je tam prostě problém, že ty věci občas opravdu hodně rychle vyvíjejí ty metody.
A samozřejmě, kdybychom se třeba podívali na různé části světa, tak třeba uvidíme, že někde ta metoda už je třeba tady a někde ještě třeba funguje na bázi třeba těch ještě 60. let. Jasně. Tomu. Takže když se vrátíme vlastně zpátky k té moje původní otázce, tak ty věci, co se datovaly pomocí té C14, tak potom s přihlédnutím na ty další objevy a nedostatky té metody se teda postupně s dalším lety zpřesňovaly pomocí teda té kalibrace a třeba objevení těch plat. No a vlastně celkově ohledně definicí, co všechno je potřeba splnit, aby to datování mohlo být úspěšný, aby bylo přesný. Rozumím. Tak potom tady teda další odrážka, detekce a ověření. Takže tadyhle teda máme větu k tomu měření poměru izotopu uhlíku například pomocí hmotnostního spektrometru na bázi urychlovače částic, náročnost na přístrojové vybavení, to už jsme tady zmiňovali. Ta kalibrace například právě teda probíhá pomocí výsledku hodnot dendrochronologie, to už jsme tady taky v předchozích videích zmiňovali, takže k tomu asi není třeba se moc vracet. Každý vzorek k naměření C14 kalibrován dle křivky ukazující na míru výkuvu C14 v atmosféře, například pomocí právě té dendrochronologie. Pro ty starší období, kam nám například teda ta dendrochronologie nesahá už, tak kalibrace dle mořských a jezerních sedimentů, dále například dle korálů, propojení také s uranteriovým datováním, to je předpokládám jedna z, teda z těch radiometrických metod, co jsme si ukazovali ten princip výše, ano. Takže tohle to je myslím k tomu jasné, takže to je teda pro ty kalibrace. Máme už teda i samozřejmě počítačové programy k vytvoření teda těch intervalů kalibrovaného stáří, takže určení míry pravděpodobnosti tady máme. K tomu nám Honzo, co může říct, určení míry pravděpodobnosti, jak je to tady myšleno? No my vlastně, teda když už se přišlo na to, že ten radioaktivní uhlík, ten izotop se nerozpadá, neustále stejně čas... Rychle? Rychle, ano. Mm-hmm. Ale nějak kolísá, tak se vlastně vytvořila ta křivka kolísání rychlosti toho rozpadu. Aha, jasně. A my když dneska teda vezmeme nějaký ten vzorek a podatujeme ho pomocí tyhletý metody, tak potom vlastně pomocí počítačových programů ho zasadíme někam na tu křivku, vlastně podle toho, kolik tam toho uhlíku je, tak ho tam někam zasadíme, kam by tak jako mohl patřit podle toho obsahu, protože vlastně i při tom kalibrovaném datování my nemůžeme vlastně zjistit přesný datum, my vlastně zjistíme nějaký interval, protože prostě přece jenom ten, jak ten uhlík vlastně v té minulosti rozpadal nerovnoměrně, takže my vlastně pak z toho vzorku tu datací získáme ve formě jako intervalu, nikoliv nějakého přesného data. Mm-hmm. No a my ten interval potom vezmeme a zasadíme ho někam na tu křivku a ta absolutní míra pravděpodobnosti, to je to, kam ten vzorek tímhle tím svým intervalem datování nejspíš spadá. Mm-hmm. Ta absolutní pravděpodobnost je více jak 90%, ale samozřejmě vždycky je tam teda ta 5% nebo nějaká menší pravděpodobnost, že by ten vzorek mohl na té kalibrační křivce patřit jinam, takže by mohl být třeba starší nebo mladší. Mm-hmm. Proto taky většinou se těch vzorků z toho jednoho předmětu bere víc a datujou se ve více třeba v laboratořích nebo ve stejné laboratoři, aby se vlastně vyhnulo tomu, že náhodou by jedna ta datace byla špatně. Jasně. Takže tady je to potom dále vlastně napsáno, nekalibrované datum jako přesný rok, kalibrované jako interval směrem do minulosti zvětšování toho intervalu. Takže vlastně ten interval je ta nepřesnost, ze kterou se počítá, že ta metoda má, takže nám to prostě řekne, že nějaký ten nález je starý třeba v rozsahu těch 50 let. Kdykoliv v těch 50 letech prostě ten daný organismus mohl přestat žít a tudíž prostě ten uhlík se v něm začal rozpadat a to je vlastně ta nepřesnost, ten interval, co nám to vlastně vytvořilo díky té kalibraci. To, v čem jsme si vlastně jistý, že teda ten nějaký náš nález je, jenom teda nevíme, kdy přesně, takže to je ten rozsah, ve kterém jsme si ale jistí, že někde v něm musí být. No a samozřejmě směrem do minulosti se zvětšuje. Ano, to už jsme tady tak nějak říkali. Teďka tady máme teda příklady použití v geologii, teda datace vzniku minerálu obsažených v geologických vrstvách. To je to radiometrický datování. Tak. U C14 k určení stáří biologických materiálů. Potom tady je dále využití k dataci starších období, u kterých nelze s větší jistotou použít tradiční metody datování, u doby bronzové například dle tradičního datování počátek 1800 před Kristem, u nekalibrovaného datování 1900 před Kristem, u kalibrovaného datování 2300 až 2200 před Kristem.
Takže to, co tady je napsané, myslím, že zase už naprosto logicky odpovídá tomu, co jsme si tady předtím jakoby řekli. To jsou tady ty věci, jak ta metoda funguje. Dále, vyvracení difuzionismu o vzniku každé inovace vždy na jednom místě. O tom jsme se vlastně my spolu s Honzo bavili v té naší sérii Tolky dávno historii Evropy, ale mohlo bys to tady možná znova vysvětlit, co jsou teda ty představy o difuzionismu? To jsou ty představy, o tom jsme se třeba bavili v neolitu nebo v eneolitu, že nějaký vynález nebo nějaká inovace vznikla vždycky jenom na jednom místě. Úplně nejextrémnější představa byla, že vlastně všechno vzniklo v Egyptě a pak se z Egypta rozšířilo všude okolo. Aha, jasně. Do zbytku světa. Mm-hmm. Ale my vlastně můžeme pomocí, a ne teda to radiokarbonového datování, ale to je takový jako dobrý příklad, tak my vlastně můžeme třeba odatovat, dejme tomu třeba vozy, jo? Třeba u vozů se taky vlastně řešilo, odkud se vlastně vzalo kolo, kde, odkud známe nejstarší vozy. A zároveň aspoň v místech, kde jsou dobrý podmínky dochování, tak nám třeba dochovají ty jako 3000 let starý vozy a podobně, protože se lidi nich nechávali pohřbívat. Když tam prostě bylo dobrý místo pro dochování, dobrý podmínky, tak se ty vozy dochovaly. No a my vlastně můžeme pomocí třeba odatovat mocí toho radiokarbonového datování to dřevo z těch vozů. A najednou třeba zjistíme, že ty vozy jsou třeba podobně starý, že tam jako není, že na tomhle jednom místě by ten vůz byl takhle starý a na to dalších místech by byly třeba mladší, jo? Že by dejme tomu prostě na jednom místě vynalezli vůz a pak ho jako rozšířili všude okolo. Mm-hmm. Což je vlastně to, co třeba řešil ten difuzionismus, který se obecně zabývá vlastně šířením kulturních prvků nebo šířením lidí. A technologií. No, a technologií. Jo. A vlastně v té extrémní podobě, jak už jsem to tady říkal, tak opravdu předpokládá, že vždycky každá inovace se vytvořila, vlastně vznikla na jednom místě a pak se rozšířila dál. Mm. Ale my vlastně pomocí různých metod datování můžeme říct, že třeba tyhle ty dvě věci vznikly na těchto dvou místech přibližně ve stejné době. Takže třeba, jo, že kolo bylo vynalezeno na více místech světa a nebylo jako na jednom, jasně. Nebo třeba zemědělství taky se uvádí, ne? No, to zemědělství by se taky dalo třeba takhle počítat. Takže to je prostě ve svý podstatě už dneska vyvrácená takhle hypotéza archeologická. Předpokládám, že dneska se s tím už moc nepočítá tím pádem. Dneska se s tím už moc nepočítá, ale samozřejmě jakoby vždycky se řeší, kde ta inovace vznikla, ne vždycky to jde takhle říct. Mm-hmm. Ale když to můžeme takhle odatovat a vyvrátit, tak to samozřejmě je určitě dobrý. Mm-hmm. To zemědělství je pak další věc, tak taky dneska už se vlastně předpokládá, že taky zemědělství vzniklo nezávisle na sobě na více místech. Jasně. Na světě. Dobře. Takže potom tady je další odrážka datování starších období, například u Dolních Věstonic a Pavlova. To už jsme tady vlastně taky dneska zmiňovali, takže k tomu už nejtřeba se vracet. Potom je tady také datování svitků od Mrtvého moře, obsahujících aramejsky a hebrejsky psané biblické texty z regionu celkem 970 svitků a fragmentů. Takže to jsme se taky vlastně bavili, že teda i na ten třeba papyrus, tam bylo předpokládáno na papyrusu napsaný, nebo... To už bylo na... No, Pergamen asi v té době ještě nebyl, předpokládám. Tohle to je papyrus. Jo. Pergamon vzniknul až později v kontextu toho, že nebylo možné dovážet papyrus z Egypta, tak sešli využit jiný materiály. Tohle to je ještě ta doba, kdy se ještě, skoro ještě všechno, pokud se to nepsalo na nějaký hliněný tabulky, nebo tak se psalo na papyrus. A papyrus samozřejmě, že jo, ten je vyráběný vlastně z rostliny, takže se dá datovat pomocí radiokarbonové metody. Aha. A tohleto datování teda už proběhlo vlastně v těch 50. letech, pak se to právě ještě teda předatovávalo, potom když se přišlo na všechny ty limity, aby se vlastně datace nějak jako zpřesnila. Přesněvalo se to. No a zároveň ty papíry, proč jsou třeba důležitý, tak je to, že samozřejmě takovýhle starý texty můžeme datovat nejen třeba pomocí toho radiokarbonového datování, ale třeba právě pomocí těch tradičních metod, jako je třeba paleografie. Jako je třeba paleografie, která se zabývá studiem starých listin, kdy teda, to už je to právě jedna z těch metod, která vznikla v 19. století, kdy se přišlo na to, že logicky písmo se vyvíjí, způsob, jak se píše, se vyvíjí, že jo. Slova se mění. Slova se mění, takže my vlastně pomocí studia toho textu můžeme odhadnout, jak může být tak asi starý. Mm-hmm. Takže to vlastně jakoby studium toho jazyka a jak se psalo v těch různých obdobích a jak se zároveň třeba techniky psaní a podobně. Mm-hmm. A tady vlastně teda u těchto svitků bylo možné porovnat
to tradiční datování pomocí té paleografie, teda s tím radiokarbonovým datováním. Jasně. Nebych o to samozřejmě úplně stejně, protože jak jsme si říkali, tak bavíme se tam prostě o nějakém intervalu u toho radiokarbonového datování, ale vyšlo to teda přibližně podobně. Jasně, takže tady krásně vidíme, že pomocí teda té paleografie, tak ta odhadla to stáří toho textu na 225 před Kristem až 50 před Kristem a ta radiokarbonová metoda 385 před Kristem až 82 po Kristovi, což ve své podstatě znamená, že ty metody obě vyšly docela rozumně stejně, protože v nějakém tom intervalu se společně protnou. To znamená, že to dává smysl. No. Tady samozřejmě do tohohle intervalu vlastně tam musíme zahrnout všechny 972 svitků, který všechny vznikly podle tohohle metodu datování v takovémhle intervalu. Jasně. Jo, takže tam pak zkrátka a dobře jsou nějaký ty svitky, které prostě z různých důvodů vyšly u těch dvou metod různě. Mm-hmm. Ale vlastně většina z nich v zásadě jako vyšla stejně. Byť zase nemůžeme třeba vznik toho svitku datovat přesností na rok, jo, je tam vždycky nějaký interval, že jo. Jak u toho radiokarbonového datování z těch důvodů, které jsme se tady bavili, tak vlastně u toho tradičního, že jo, protože to písmo se přece tam taky, že vyvíjelo delší dobu, neměnilo se taky každý rok, takže jasně. Vždycky je tam prostě nějaký interval. No. Mm-hmm. Dobře, tak a já si myslím, že to je tady k téhle té metodě všechno. Pokud mají diváci ještě nějakou otázku k ní, tak ji rozhodně zanechte v komentářové sekci, my vám na to rádi odpovíme. No a rád bych ještě tady řekl teda na závěr téhle té série, že ještě samozřejmě v archeologii se používají další metody datovací, ale tady ty, které jsme vlastně v té sérii proběhli, těch 7, to jsou ty nejpoužívanější. No a teďka s Honzou budeme teda moc právě pokračovat v těch našich tolkách dávnou historii Evropy, dostaneme se do těch dalších období, do doby železné, římské, latinské a tak dále. A samozřejmě potom ještě s Honzou pro vás budeme dělat i nějakou další tvorbu, možná zase společně uděláme i nějaký ten livestream třeba na toho Alexandra Velikého a potom na zbytek té římské říše, co už jsme společně v minulosti tak trošku nakousli. Tak, ale teď už je to teda všechno, budeme se na vás těšit u další tvorby zde na CGS. Zatím se mějte dobře a zdarec! Ahoj!